Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 14, cvičení 2. Přečteme si zadání. Nejprve dokreslete ručičky hodin a poté zabarvěte digitální hodiny černou pastelkou tak, aby po každé ukazovali požadovaný čas. Tak na to půjdeme pomaličku. Čtvrt na dvanáct a jedna minuta v noci. Nejdřív začnu s velkou ručičkou, protože je čtvrt a jedna minuta. A teď malá ručička, čtvrt na dvanáct. Čili už bylo jedenáct a kousíček zatím. A teďka pozor, teď ty digitální hodiny. Je to v noci. Čili čtvrt na dvanáct, nebude jedenáct něco, ale ve noci to je dvacet tři, tak jak vybarvím dvacet tři, takhle má být dvojka, takže tohle nebude svítit. A tady to políčko, hele krásná dvojka, tři, takhle to má svítit, takže tohle ne, nebudu a tohle taky ne. Tak 23 už mě krásně svítí a teďka kolik minut? Čtvrt je 15 a jedna minuta k tomu 16. Takže svítí vždycky ta zadní, takže tady to takhle zhasnu. Takhle to zhasnu celé. Výborně, jednička už se rozsvítila. 16, takhle, takže tady jenom tohle to políčko. Výborně, jdeme dál. 11 hodin a 16 minut Dopoledne. Takže začnu s velkou ručičkou. 11 hodin a 16 minut. 15 minut, 16 minut. A 11 hodin a. Takže takhle a kousíček zatím. Aha, podívejte, ty ciferníky jsou úplně stejné, ale tohle je dopoledne, čili těch 11 hodin opravdu bude. Takže abych rozsvítil 11 hodin, takže jenom tyhle dvě čárky, takže tady to všechno zabarvím. Černou pastelkou, tohle by bylo 18, já chci 11. Takhle, abych to nepřetáhnul a už svítí. 11 a 16, takže zase jedničku. Rozsvítíme, zhasneme to, co nepotřebujeme a 16. Takhle to má svítit, takže jenom to políčko. Krásně, mi tu svítí 11.16, jdeme dál. Za pět minut půl druhé odpoledne. Uh -huh. Takže nejdříve s minutami. Za pět minut půl druhé. Půl by bylo takhle, ale to se stane až za pět minut. Takže takhle, půl druhé. Takže půl druhé na půl cesty ke dvojce. Ale pozor, je to odpoledne, takže ne půl. Druhé takhle, ale to je 14, čili předtím je 13, takže už uběhlo 13 hodin. 13 hodin, trojka takhle. Tak, rozsvítíme to. No, trošku jsem to odbil. 13 hodin. A za pět minut, půla, dvacet pět. Třináct hodin a dvacet pět minut. Dvojku rozsvítíme takhle. Tak, ještě tady, Teď jsem se chvíli zamyslel. A teďka 25. takhle to svítí. Takhle je šestka, takhle je pětka. Jdeme dál. Čtvrt na dvě a deset minut v noci. Tak, nejdřív ty minuty. Čtvrt a deset minut. Pět, deset, na dvě, v noci. Přepnu si, v noci. Tak, v noci to je opravdu jedna, dvě, čili čtvrt na dvě, čili nula. V noci tam svítí nebo když tam je jenom jedno číslo, jedna cifra, tak předtím je nula. Takže 0,1 jako jedna hodina, 25, dvojka takhle a pětka takhle. Výborně, ale oni jsou zase stejný. 13.25 odpoledne, 125 v noci. Vidíte? Na ciferníkách stejný čas, ale jednou je to odpoledne jednou v noci. Poslední. 8 hodin 22 minut večer. Takže 8 hodin 22 minut večer. 22 minut. 22 minut. Takže takhle je to 15. 20. 1, 2, 8 hodin, čili kde pak je 8? Tady by mělo 9, 8, ale musíme už jít kousek dál. Jenže je to večer, zase jsem zapomněl přepnout. Tak, teď už je to lepší. Takže večer to není 8, ale 20. Takže tady dvojku, takhle. 20 hodin a tady bylo těch 22 minut. 22. 20. Ještě si to od, obědu takhle. 2. No. A jak by to vypadalo třeba dopoledne? Tenhle ten čas. Jak by vypadal digitální? Nevím, můžete zkusit. Je to náročné cvičení. Pomalu ty ciferníky a pozor na to vymalovávání. To musíte být hodně přesní. Tak se dejte do práce. Držím vám palce.